Nazdarek šítací a všichni kolem, co se díváte, zdraví vás Mny po dlouhý době, po dlouhý době. Každopádně, jak jsem říkal, tak toho času není a taky asi nebude teďko. Každopádně v tomhle videu jsem se vás chtěl hlavně zeptat, pokud teda budete chtít, tak bych asi nějak natáčel, stíhal bych to, určitě bych do toho dal max. V podstatě teď jsem nenatáčel hodně dlouho kvůli tomu, že mě prostě Shakes and Fidget přestal bavit, nestíhal jsem, neměl jsem na něj čas a za třetí prostě fakt ten čas není prostě, jo, takže já se nějak pokusím prostě o sobotě neděli nějak dávat dohromady i třeba přes týden. Doufám, že to bude nějak vycházet a pokud teda budete chtít videa ze Shakes and Fidget a třeba jiných her, tak určitě mi napište do komentářů, že chcete, abych točil. Pokud to tam uvidím a bude to tam víckrát, jak třeba, nevím, prostě pokud to tam prostě bude ve velké většině, tak určitě se nějak k tomu vrátím a zkusím to. Jinak teďka vlastně vidíte podcast písničky ze Super Mario 2. A je to Star Scramble, je to Super Mario a je to dobrá hra, takže si to můžeme hnedka na začátek zahrát takhle. A v podstatě potom teda už další den nebo zítra už bude Shakes and Fidget, takže doufám, že vás to bude bavit, takže mi určitě napište. No a my se dáme do hry, nemáme se čím zdržovat. Tak, máme tady Super Mario, každopádně určitě ho každý zná, je to takový strýček, který skáče a sbírá mince a vyhýbá se takovým zlobrům, jako jsou třeba dráčci takový, no prostě to uvidíte. Tak, každopádně vidíte, tady už máme prvního takového hejzlíka, takže ho zničíme, tak už je mrtvej. Tak, tady máme želvu, nebo co to je? Jo, želva. Každopádně ona, když se do ní drbne, tak vyskoč. Tak tohle je houba, která se natahuje, nebo takhle zvětší se vždycky, když do ní skočíte. Vlastně když do ní drbneme, tak ona se tady bude tak ploužit a ona by nás mohla zabít, takže to radši dělat nebudem. Vyskoč tam, prosím tě. Tak, tady máme toho draka, jak jsem zmiňoval, každopádně překvapíme ho tak ze záru. Pojď sem. Bába. Překvapíme ho takhle. Tak, super. Tak, každopádně. Co tady máme dál? Jo, tady máme checkpoint, který se vlastně odevřou dveře od... jo, tady musíme jít. Dveře od vlastně konce. To je vlastně náš konec. Do dalšího levelu. Tak. Sakra, je to úplně těžký. Jinak vlastně hru máte v popisku videa, pokud byste si ji chtěli zahrát, je to určitě zábavné. Určitě vás to zabaví, každopádně jsem to docela hodně nervoval, protože je to docela těžký, v některých částech je to určitě těžký. Dneska si dáme tak 2-3 levely, třeba příště, pokud byste to chtěli, tak můžeme i třeba další verzi této hry. Těchto her myslím, sakra, já se nechci splíst, ale tuším, že 3 verze Super Maria, jako oficiální. Takže, kluku, tebe zabíjet radši. Je, tady je houpačka. Nebo houpačka, trampolína. Tak, tady máme checkpoint, který zlít zatím nemůžem. Tady je lítací svíčka nějaká. O. Vidíte? A tohle by udělala aj ta želva. Takže teďka musím být opatrný. Yes, dostavil jsem ho. Ne. Pryč. Tak, dobré. Super, tak. Tady máme dalšího zlobříka, toho bychom mohli i vzít. On sem naskočí, nevyskočí sem, dobré. Toť líp, tím líp. Tak, skočíme si takhle pro minci ještě sem. Tak, ještě nahoru musíme jít, že jo. Kaš, jo, tady nahoru. Ne, sakra. Docela těžký, jako. Zkuste si to sami zahrát, je to fakt jako hard. Ještě když to natáčím, tak jako to je ještě horší, že? Tak, damn, jump everybody. Tak, jump. Ouch. Počkej, my jsme to ještě nedodělali, musíme ještě tak do konce. Tak. Ne. Uf, dobrá. Tak, musíme ještě tady dozadu. Hop. Tak, ještě tady dát to péčko. Tak, super. Tyjo, dobré. Už jsem ale spadl teďka na něho, na fréra. Ouch. Sakra. Ono to občas ta hra jako kdyby takhle laguje, ale ono je to jen při natáčení. Takže... Pojď sem. Hop. Takže v podstatě vy to mít nebudete, ale já to mám takový stížený tím, že vlastně mám menší FPS, no. Hop. Tak, zatím o ničem nebudem. Příšeráka. Bojendem si ho tak. Protože teďka je v podstatě takový neškodný, jo, když na něm skočíme, tak...
se vlastně nic nestane. Tak, super. Tak teď už víme, co máme dělat, takže to bude jednodušší. Doufám, že to přeskočíme hnedka ty šutry tady navrch. Nám to nebude dělat potíže, super. Tak, vrátíme se zpátky. Tak, super. Já ho zabiju tady tohle, abychom neměli s ním nějaký potíže. Hop, tak. Můžeme se vrátit zpátky, teďka vlastně půjdeme už z toho dalšího levelu. Když to dáme. Tak. Tak, super. A jsme tu. Tak, máme otevřený vrátka. Tak, skočíme se semka. A jsme tam. Level second. Nebyl druhý. Super, super. 2600 skóre, to se hodí. Tak. Takže ještě jeden level dáme a pro tento díl to bude asi všechno. Takže ještě to bude totiž zajímavý, protože ten třetí level docela hard. Takže uvidíme, jestli se nám to podaří, nebo vybouchneme a nebudeme to dělat vůbec. Tak. Snad se nám to podaří. Tak. Nízká. Skočíme se sem. Aha, pěkně. Co mě nechtěl, ale udělal jsem to. Tak, další. Takže hop. Yes. Hop. Tak, super. Jo, tady máme rampu. Takže pojedeme. Hop. Tak, tady máme želvičku, nebo co to je. Je. Jo, se stačí dotknout, já se musím napít. Ho se stačí normálně jenom dotknout, to přišeráka a hnedka umřete. Že jdem znova, to nevadí, to vůbec nevadí. Máme času dost. Tak. Teďka máme času dost. Tak, nevím, proč skáču na jednom místě, ale OK. Tak, ještě to toleru. Tak. Co teď? Jo, teď tady máme tohleto. Pojď sem. Tak. Největší svňáci jsou tady tyhle modrý, tady nahoře. Ty jo, teď se mám spát. To protože jich se stačí fakt jenom dotknout a jste úplně dead. Tak. Jo, ještě musíme jít po těch zoubkách, nebo co to je. Jsou zoubka. Ne! Sakra. Proč je tak náročný, ty jo? To nemůže být lehce projitelný. Ty levely, co? Hop. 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 Nice. Nevzali jsme jedno minci, ale to nevadí. Nej, tam nechám. Nechci. Hop. Jump everybody. Jsme tam. Tak. Nepozbíral jsme tady jednu mincu, to nevadí. Necháme to tak. OK, takže to bylo asi z tohohle dílu úplně kompletně všechno. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud ne, tak zanechte dislike, pokud ano, zanechte like. A pokud chcete, abych točil dál, teda Shakes and Fidget hlavně, ne tohle, tak určitě mi napište do komentářů, budu moc rád. A každopádně, pokud byste chtěli další díly z téhle hry, nebo z dalších sérií téhle hry, tak určitě dejte vědět taky. No a abych se s vámi pro dnešek rozloučil, doufám, že se vám to video líbilo. A uvidíme se příště, mějte se hezky, ahoj.